Vážení přátelé, vítám vás u dalšího videa z hry Crash Team Racing Nitro Fueled. Dneska bude v našem mém úkolu porazit komodu Joe'a. Je to Joe, jestli se nepletu, ten hubenější. Ale samozřejmě na začátek si vyměním postavu, nechci hrát za Ninu. A já bych velice rád, já jsem hrál Drift minule, ty brďo. Já si v tomto videu si vezmu svoji nejoblíbenější dívku z Umbrella Girl, neboli Trophy Girl, neboli Nitro Squad Girl, jak tomu říkáte, jak chcete. A tou je samozřejmě Amy, protože jednak, no, jako je zelená, to první důvod. Druhý důvod je samozřejmě nejhezčí, jako když to srovnáte s těma stíma, tak taky jasně. Třetí důvod už dneska bohužel teda neplatí, a to, že to byl původně speed charakter, každopádně vezmeme si Amy. To je super, já ji mám hrozně rád. Akorát Motorsport Amy je taky hezká, ale já si mám klasickou, klasická je nejhezčí. Tak, karty trošku změníme, sice toho auto se k ní hodí, to je sice pravda, ona v tom vypadá fakt teda stylově, ale viděli jsme ho teďka moc často. Nějakou jinou závodní formulku by to chtělo, pro ní už, hele, já jsem si teďka, jo, já už vím co, já jsem si koupil tady D-dinátora, a ona v tom taky vypadá dobře, D-dinátor, s plamenama, jo, tak, dáme wheels, ona je zelená, a já bych tady dal, já tam spectral green, to je super. A paint job dáme taky spectral green, protože ji mám, takže proč ne? Nebo spectral black. Dáme spectral green, ať ty plameny vidět, je krásné. Tak, dneska u nás budou ve videu opět obtěžovat duchové. Driving Steelback dal speed, to je prostě nejlepší, co si budeme povídat. No a komodu, může to být těžké. Já doufám, že do konce této série zbývají dvě, maximálně tři videa, ale no, obávám se, že to bude možná trošku těžší. Dragon Mines, jasně. No a já jako vážně se trošku bojím, že bude těžké ho porazit. A no, dokonce když vyjedu takhle blbě. Samozřejmě nic není ztraceno, když teďka mi to teda, no tak ty hodil. Dostal to? Nevím. No tak, hej, mě to teďka úplně ujelo. Vyloženě. No tak, to... Začátek, vyloženě. No tak, to je krb, to sakra. Samozřejmě je to předposlední, no ne předposlední, de facto předposlední boss battle. Ale už to není snadné. Tam jednou za čas hodí Nitro Fryer. Buď jednou za čas, anebo prostě když jsem trošku dál. Já bych řekl prostě, že jednou za čas, jednou pěti možná, nebo... No já mám takové podezření, že tohle nevyhraju. No tak já, jasně. Ale on se drží pořád tak nějak, jako je to scéna hard, ale on se pořád drží tak nějak docela kousek ode mě. On je hned tady, co, jak? Nevím, nemám ponětí. No já to vyhrál. Jako, já jsem hrál tak špatně. Ale jo, porazil jsem ho. Spoustu bonusů, ano, momentálně je 11 dopoledne. 11.02 a já už jsem před pár minutama dotočil poslední dvě videa se Spyrem. You're not so slow after all. Surprised me you did. Here's a key for the win. Still, I think you're not fast enough to outrace Oxide. We're going to lose our planet, and it'll be all your fault. Takže já prohraju naši planetu, jo? Frajere, to mi chceš říct. Tohle mi tím chceš říct. No, dobrá, jak myslíš? Natačím 5 minut. Možná 4, nevím, protože jsem chvilku zkoušel zvuk. A už mám poraženého bossa. Já jsem nečekal, že to půjde tak dobře, ale tak jako fajn, super, proč ne, nestěžuju si.
Tak jo, a teďka poslední area, ve které bude Cortex Castle. Zvláštní. Cortex Castle, Engine Labs, Hot Air Skyway a něco, co jsem zapomněl, ale... To prči, co jsem nechtěl. To jsem přesně nechtěl. Já nechci nic, back prostě. Zase musím přepnout své myšlenky s tím, kde se potvrzuje, protože prostě Steam Controller to má dole a tady to má vpravo. To je tak strašně nefér. Tak někde tady, no dole, ne tady. Já vím, Aku. Ticho buď. To je Hot Air Skyway, to tady ještě ne. Hot Air Skyway je kolo, které, když tu hru neznáte, tak je největší peklo. A když ji znáte, tak ho máte rádi. Jo, Cortex Castle, jasně. Dáme Cortex Castle, pojď Amy. Pojď holka, společně to zvládnem. A na příští závod bych si dal ještě jiný skin, jinou postavu, která se mi taky líbí. Kombo, kteréžto postavy se mi líbí. Tak, Cortex Castle, jdem na to. Zase jsem začal jako úplný idiot, jako úplně nýmant, ale... Tam zahučeli hromadně, to je krásné. Tohle by se mělo skočit teda podstatně lépe. Tam by se mělo hodit triple drift, respektive ten triple, víš co, a potom zabrzdit. Hezky ve vzduchu jako teďka. Hop. No nějak takhle, ale ono to určitě padlo ještě lépe. Ne, obsat. Tak, teďka pozor, teď to musí být dokonale. Hop, bude tu dma. Jo, to bylo docela dobré. Rozhodně se nedá říct, že by to bylo dokonale, ale rozhodně se nedá říct, že by to bylo špatné. Já ho zhodil, jsem druhý. Ještě jedno místo. No, tady se mi povedl ten drift lépe, ale... Co prčit, já jsem to viděl, já to mě viděl, já jsem myslel, že se tomu vyhnu. To chce zázrak, to chce masku, nebo hodiny. Nebo možná i warp orb. Já jsem druhý. Jak daleko přede mnou je, tohle bylo téměř dokonalé, jenom by to chtělo se dostat na ten turbopet. Já nevidím. Já mám problém se teďka vyznat v mapě, protože na ní moc nechci koukat, teď to bylo dobré. Tady je, už ho mám. Už to něco k ničemu. Jo, to bylo celkem fajn. Něco to zasáhne. Nebo něco, co ano, pomůže mě, dejme tomu. Tady jsem úplně zapomněl ten turbopet, idiot. Ty nepojedeš zkrátku, že ne. To totiž pojedu já, ne! No, tak šance, že jo, tak to už nic, to už vhaj. Já bych vyhrál, kdybych to... Já bych byl vítěz, kdybych to tam dokázal tu zkrátku zkrátit. A přitom ta zkrátka není nějak těžká, jako určitě není snadná, ale určitě není těžká, je to prostě průměrná zkrátka. Dáme si to znovu. On jede tam tou blbou stranou, ha, to vůbec. No, dobře, vyšoferoval to docela hezky.
Ne! Nikdy, nikdy. Tak trubopec jsem opět minul. Ale ono minout ho je poměrně velmi snadné. Tak jsem první a vůbec nemám ponětí, jak se to stalo. Zmizni. Zmiznul. Ne, já jsem druhej. Nicht. Odmítám. No, teď jsem se chtěl vyhnout těm... Kolik jste jich tady narvali? Víma on. Ne. No, to si děláš srandu ze mě. No, já to tady ještě napálím přímo do toho poušnu. Nevadí. Mám celé jedno kolo na to, abych to spravil. Já to viděl jen tak periferně a já jsem si myslel, že mám určit modrou bariéru. Jo. Teď když mi nikdo nedá hodiny, tak předtím a on nepojede s krátkou a já ji zvládnu, ne! Zase druhý a zase strašně těsně. Ha! Nevadí. Dáme si to ještě jednou. Natáčím 13 minut. I když asi o něco méně, protože stříhám střihy. Teda stříhám loading screeny, to jste si možná všimli. Ne, to je pitli. No, já tady ještě napolím. Dám se ještě jednou. Tohle nehodlám trpět. Tohle si nehodlám odpustit. Tak, ještě jednou. Mě dělal Cortex Castle hrozný problém i když jsem dělal ty... ty time triály. Tak to jsem tady jako fakt... To bylo předposlední kolo, které jsem zvládnul. Poslední byl Offside Station, ale to jsem věděl, že poslední den jsem si schválně nechal na konec. A vlastně nebyl tak těžký, jak jsem si myslel, že bude. Oni jsou hrozně inteligentní, tady vždycky nechají tu lahvičku. No, špatně jsem to využil. No, tak to jsem vůbec neviděl. Jdi domů! Já jsem poslední. Jsem tři... What the hen? Já jsem... Počkej, já myslím, že to byl ten druhý před... Jak jsem... Jak se to stalo? Tak to si tohle video si fakt budu chtít přehrát, protože to mě fakt zajímá. Ne. Jsem první, což je perfektní, ne. Já to neumím na něm mířit, turbopet tady. A je s ním. Ne, ty, ne, nikdy. Ne.
Pojď ne, buší mi srdce jako... Je tam! Jsem too good, přesně tak. Amy vystihla to přesně. Ha, coming in first. Jenom 50, nevadí. Jdem dál. Máme tady nějaký drobnější zásek. A máme tady diváky. Jak je to možné? Nemám ponětí. Každopádně těsně předtím, než jsem zapl hru, tak tady byl nějaký maličký update. No a já jsem říkal, že zkusíme ještě jeden skin, který mám rád, který se mi hrozně líbí. No a to je charakter... tadyhle Crunch. Dead Bike Crunch. Jo. Oh yeah. Dáme si... Kde to máme? To auto tady. Rocket. Dáme mu tenhle ten vizáž. Paint job mu dáme. Já jsem to předtím hrál s nějakou... Megumi White, ale možná i ten Obsidian bude vypadat dobře, jo, to vypadá dobře. A kola. Ideálně nějaké, které pouští takovou barvičku, i když nemusí nutně pouštět barvičku, že jo, jako. No tohle teď vypadá blbě, ale ne, dáme tady nějakou... Ještě to kolo domakat, ještě kolo. Ještě kolo a tohle je skin, teda jako úžasný. Ale nějaké úplně obyčejné, třeba tohle. Třeba tohle, to je jedno. Tak. Tohle se mi hrozně líbí. Každopádně, teď to bude, podle mě, no, to vypadá, v místech, kde, ne, Hotel Skyway je tady. To znamená, tohle bude buď to Engine Labs, anebo kolo, které teď nevím, které je. Teď se mi nebavuje, které je tady poslední. Tiger Temple jsme hráli? A Tiny Arena Engine Lab, jo, jasně. Něco tam ještě chybí, asi nejsem jistý, myslím, že Tiger, já už nevím, jestli jsme hráli Tiger Temple, asi jo, asi hráli. Je Tiger Temple, Tiny Arena a Tiny Temple. Strašné. Tak jo. Už je tam někdo zahučel. Hezky, já jsem to přeskočil. Myslím. No to na mě aspoň tak působilo. Mám Secret Fire. A pořád ho mám. Už ne. Já teďka vážně přemýšlím nad tím, jaké to kolo. Oh shit. Jaké z těch kol je... To čtvrté. Není to určitě Oxide Station. Ten vím, že se hraje čistě jenom proti Oxideovi. Ten prostě není z těch kolek. A určitě to není ani žádné, myslím teda, že to není žádné z těch rovných. Není to ani... ani Turbo Track, ani to druhé. Tady bojím na to. Jako někdy to vyjde tak dobře, že tam vědu, ale... To něco má, to něco na mě pustí, já hledím. Udržet Secret Fire. Odbombit ho. Vyskákat to, aspoň trošku, já no. Ten tam na mě taky pokoušel dát nějakou bombu. Raketu, no tak to je perfektní. Ne, nepadat, určitě ne. To by nebylo fajn. Tady něco je, to nesmím sebrat, tak. Je, tak to bylo hodně těsné. Chci se kickfirem do tohohle tunelu, určitě. Dal do tunelu lahvičku, taky proč ne. No jasně, bombu dostanu, raket přímo do držky. No tak a ještě navíc něco jde blbě teď. Ale dostal to lahvičkou. Nedostanu se.
Teď byl zrovna ten případ, kdybych si to troufl udělat. To je tajný? To je tajný, aha. Ne, ne, nikdy. Yes. Minut. Tak já myslím, že ještě jedno kolo dáme. 23 minut bude tak 22. No, tak jo, já myslím, že si ještě můžeme zkusit dát jednu trať, ale bude to jeden max dva pokusy a bude to Hot Air Skyway, tím si na 100% myslím. Jo, Hot Air Skyway. No a uvidíme no, když to nepůjde, tak to nepůjde, necháme to na příští video. Tak, jsme tady. Moje hodně oblíbené kolo, nicméně zároveň to kolo, které umí hodně našpat. No, nebudu říkat, že jsem tím chtěl trefit někoho úplně jiného. Ale je to pravda. Ne! Zrovna tady! Tak jo, pojďme na to. Velký skok. Ne! On by to driftlo doprava. Posíláš srandu. Ach jo. Tohle, přesně v tomhle místě, tam jak byl ten velký skok, ta zkratka doprava, tak tohle je moje místo. To je místo, kde já často získávám vedení. Myslím, že každý, kdo to aspoň trošku umí, tak právě tam v těch místech získává vedení. Ale zrovna tam jsem to totálně podělal. No ne, já jsem to nepodělal, prostě oni mi to podělali. Tak já jsem to jako podělal asi často nějak. No tohle si dám znovu. Tady to opravdu nevidím růžově. Tak ještě jednou, teď se mi to povede. Nicméně v tomto kole nás čeká i příští boss, Pink Stripel Potoroty. A on je těžší než finální Oxide. Oh shit, ale mi to tady vždycky, proč mi to tady driflo znovu, nevím. Teďka dostal někdo na Oxidon hoverboardu. A ten někdo je bike crash, do prčic s ním. Teďka jsem nechytil ducha, mi to úplně jedno. Pojď. Co? What the hell? Ne. Ještě jednou, ještě. Jdou mu. Dostal mě. Tak jo, Crunchy, pojď. Tak, teďka vy dva, jistici. Tam je ten. Baby T a Crash. A oba dva jsou v hoverboardu.
co to má znamenat? Hej, hej, vážně? Ale jo, dobrý, hele, mám ještě šanci. Pokud nevezmu, vezmu. Tam mám jen ten speciální skok. Já vezmu tohle. Tady se nedostanu. No, to asi nemá smysl. Třetí. Kolik natáčím? 30 minut. Já chci ještě jednou. Delší video, no a co? Já chci mít na příští video už jenom snad dvě. Tři s boss kolama. Děláš si srandu? Děláš si ze mě? Ne! To je prostě tohleto, přesně tohleto místo, to je úplně bod záchrany, to je, tam se všechno rozhoduje. To vypadá úplně jako, skoro stejně jako předtím. Nedávej tu hlavičku. No tak, ale to docela, to mohlo být lepší teda, ale já bych řekl, že v rámci možností vystřelíme tohle, nebudu potřebovat. Yes. Ne, tak tohle je varporp a tomu se nedá vyhnout. Doufám, že se bral všechny za mnou. Na druhém místě to by nemuselo být zase tak hrozné. Ne, neber to, neber tuhle blbost, ne, tuhle taky ne. Aby mohlo fungovat. To mě nezachrání. Úplně v těch samých místech jako minulé, jo? Tak, sejmi mě. Hlavičku viděl, nejsem idiot. Tady jsem zabrzdil, to jsem si vědom, ale to je spíš jako neriskuj, idioté, než že bych to udělal chybu. Protože jsem první a neplatí se riskovat, no tohle byla velká chyba. Já bych řekl, že tady asi ani nebudu riskovat, tady to prostě objedu kolem, protože oha. Ne! Jsem tam. 34 minut minus načítací obrazovky, to by mělo něco přes půl hodinky.
S tím jsem schopný žít. S tím jsem schopen žít. Tak, crunchy, zvládli jsme to. No a já... Já tomu končím. Děkuju, že jste sledovali toto video, pokud byste mě chtěli nějakým způsobem kontaktovat, tak budu opravdu rád, když mi napíšete na postavách nebo na Steamu, a pokud byste mě chtěli podpořit, tak budu rád za každý palec nahoru, za komentář a za odběr, a naschledanou u dalšího videa.